hory, pralesy, moře, pláže, pouště, rychle se rozvíjející moderní tvář historických měst. To všechno a ještě více je dnešní Gruzie. Úžasná země ležící mezi Velkým a Malým Kavkazem, která je jen o trochu menší než Česká republika. Země plná překrásných geografických kontrastů a bohaté kultury. Země s vnitrozemským mořem, i majestátními pohořími, kde zasněžené vrcholky hor přesahují výšku 5000 metrů nad mořem. Země vína a čaje. A právě na západním okraji této země, jenž je tvořen Černým mořem, leží přímořské letovisko, obec Šekvetily, která nabízí vyžití všemožného druhu. Apartmány Riviera nabízí moderní bydlení na jednom z nejkrásnějších míst této země, kde se mísí horský vzduch pohoří Bachmaro a mořský vzduch Černého moře. Rozléhají se zde pláže s blahodárným magnetickým pískem a kavkazskými piniemi, jejich špil je malým zázrakem pro dýchací aparát. Představte si, jak na tomto kouzelném místě trávíte léto. Pláž pár metrů od apartmánu. Bílé špičky 2,5 tisícového pohoří 30 kilometrů za domem. Veškerá občanská vybavenost města Kobulety, vzdáleného pouhých 10 kilometrů. A ruch velkoměsta Batumi, zvaného gruzínské Las Vegas, necelou hodinu jízdy autem. A teď si představte, jak snadno budete zakoupený apartmán v této lokalitě pronajímat. Moře a hory zároveň nejsou to jediné, co v okolí můžete najít. Stačí se jen trochu porozhlédnout a zjistíte, že vám jedno léto na objevování této země stačit nebude. Samotné letovisko Šekvetily disponuje mnoha zajímavými místy. Přímo v obci leží Black Sea Arena, největší koncertní hala Kavkazu,
s kapacitou 10 000 míst k sezení, která za svoji krátkou existenci hostila hvězdy jako Christina Aguilera, Scorpions, Elton John, Black Eyed Peas, Vanessa Mae nebo Ennio Morricone. O kousek dál je zábavní park Cicinatella, neboli Světluška, který nabízí 36 různých atrakcí. Bowling, dětský labyrint a několik restaurací. Za zmínku určitě stojí takzvaný 7hvězdičkový hotel Paragraf, stojící jen několik kilometrů od apartmánů Riviera. Hotel má samozřejmě hvězd 5. Pro svůj nadstandardní luxus se však řadí do elity hotelů honosících se tímto mýtickým označením. V Šekvetili také najdete park miniatur, zobrazující největší gruzínské dědictví v úžasných miniaturách. Dále botanickou zahradu, Musicians Park, kde najdete sochy velikánů hudební historie, či přírodní rašeliniště Ispany Mire. Pouhých 30 kilometrů od apartmánu Riviera se rozléhá pohoří Bachmaro, které nabízí nejrůznější aktivní vyžití. Od horských přechodů, přes lyžování a snowboarding, až po extrémní helisky. Gruzie je také známá velkým množstvím národních parků. V blízkosti Šekvetily můžete navštívit například národní parky Mtyrila nebo Kindriši, kde se vyžijí nadšenci offroadu a outdooru. Tyto parky v létě připomínají spíš džungle a pralesy, proto se budete najednou cítit jako v jiném světě. Kavkazské pohoří, vzdálené asi 100 kilometrů od Šekvetily, vám vyrazí dech mohutnými ledovci a 5000ovými vrcholky hor. Pro ty, co by chtěli majestátní pohoří prozkoumat z trochu jiné perspektivy, se nabízí možnost vyhlídkového letu vrtulníkem. Ani vnitrozemí se ale nenechá zahanbit. Několik dní můžete strávit objevováním kanionů, vodopádů a skalních měst v pouštích, jako je například věhlasná Vardzija, kam se můžete bezpečně dostat přes pohoří Bakuriany, nebo pro příznivce adrenalinového offroadu trasou Kulo a Chalcike. Milovníci městského ruchu rádi navštíví již zmíněné gruzínské Las Vegas, přístavní město Batumi, kde vás kromě vzrušujícího zábavního průmyslu a historických památek, jako třeba pevnosti Petra Agonie, oslední například místní delfinárium, botanická zahrada s exotickou flórou, prolínající se sochy Ali a Nino a nebo horská lanová dráha Argo Cable Car, která vás vyveze 250 metrů nad město na horu Anuria, odkud si odnesete nezapomenutelné výhledy na město a Černé moře. Hlavní město Tbilisi je taktéž velkým lákadlem pro milovníky rušných ulic. Navštívit zde můžete starobylou pevnost Narikala, klášter Džvary ze 6. století, historické termální lázně a mnoho dalšího. V Gruzii žije asi 3,7 milionu obyvatel, z toho 1/3 přebývá v hlavním městě. Místní měnou je gruzínská lari, která je v přepočtu asi 6,5 koruny. Cestování autem je v Gruzii velmi levné. Za litr benzínu zaplatíte zhruba 2,5 lary, tedy asi 15 korun.
Gruzínská gastronomie je rovněž velmi bohatá. Čerstvost ingrediencí, použitých pro přípravu pokrmů, vás vždy překvapí. Díky subtropickému podnebí, které je pro okolí Šekvetily typické, můžete právě utrženou mandarinku ochutnat i v lednu. Toto podnebí svědčí i produkci čajů, tabáku, citrusových plodů a vínu, na které jsou Gruzínci obzvlášť hrdí. Dle dostupných zdrojů se totiž výroba vína jako takového zrodila právě v Gruzii, a to zhruba 8000 let před naším letopočtem. Gruzie je úžasná země plná překrásných krajin, skvělého jídla a zábavy, historických památek a volnočasových aktivit, která vás pohltí a už nikdy ji nebudete chtít opustit. Nenechte si ujít tuto jedinečnou šanci. Koupi moderního apartmánu ve výjimečné lokalitě obce Šekvetily.